to bylo... Ale jako... I když to ne, ještě předtím... To bylo ještě někdy dávno docela. Ale vlastně, no... Já nevím. Letos ne. No, třeba... No, ty jo. No a nebo vlastně tam... Jako... Třeba vlastně klidně můžeme, dalo by se, no... Tam to mám... já nevím. No, no, to ne, i když... nevím. Jo, nedávno jsem šla na vlak do Brna. Kdo může být? Ale mám.